protože Buchta je také velice rychlý hráč. Buchta má šanci. Buchta, gól! Tak na tohle v Ostravě čekali. Přišlo to až v závěru, ale o to je to sladší. David Buchta jako žolík. 3 minuty před koncem strhává vedení na stranu Baníku. Famózní zakončení Davida Buchty. Rigo nádherně vyslal do útoku ostravskou devítku. Možná za polovinu hřiště, ale sami si ještě vychutnejte jednou tu nádhernou ránu Davida Buchty. Takže nakonec na Hradec Králové přece jen platila rychlost. 2 samostatné úniky, sice ještě lépe, protože je to 3-3. Tanko vede tenhle protiútok, má tam Šína. Ale Šín je teď trošku vyhnán, přesto dokáže odcentrovat Tanko! Je to 2-0! Trtivý finish Baníku pokračuje a Hatfalovi svěřenci budou stavit dnes 3 body. Časový plán Pavla Hapala vyšel naprosto dokonale na jedničku. Nebezpečné breakové hráče si schoval na druhý poločas, kdy se dalo logicky předpokládat, že obrana Hradce Králové už bude unavenější. A ono to vyšlo. 1-0 Buchta, 2-0 Tanko. Navíc přihrával další čerstvý hráč z lavicky, Matěj Šín. Teprve v nastaveném čase, tedy hradecká hra spovolila, za to hned 2x. I Abdelahi Tanko už ten gól nutně potřeboval, protože v předchozích zápasech měl...